Zdravíčko. Chcete mi vidět do hlavy? Dívejte. Prázdno. Nikde nic. A drak. Proč drak? Kde se vzal drak? No, vzal se v nové verzi. Před několika minutami doslova vyšla nová verze Minecraftu. Jmenuje se 15.2.31a. Rok 2015, 31. týden, první pokus v tom daném týdnu. Je to preview takzvané nové verze Minecraftu 1.9. Čili taková, jako ještě než vyjde 1.9, tak ukázka, co v ní bude, aby se odladily bugy a tak dále pro odvážné uživatele, aby si mohli vyzkoušet novinky a tak dále. Ještě tam není všechno, co je slíbeno do verze 1.9, ale už je tam dost změn. Takže teď začaly závody youtuberů, kdo to rychle natočí, kdo bude první a vůbec. Ačkoliv jsem si myslel, že mě to nebere, tak závodím taky. Takže točím. Vyšlo to tak před 20 minutami asi. Zatím jsem se letmo díval a zkusím vám teda sestříhat nějaké novinky, co tu v této verzi je. Tak. Hlavní takové, na co se čekalo, totiž štíty a změna soubojů a tak dále, ještě není, ale už to funguje dvouruční systém. Když se podíváme do, jestli sundám dračí hlavu, která teda teď taky přibyla ve hře, je možné získat Ender Dragonovu hlavu, tak tady je nový slot pro štít. Zároveň je to slot pro druhou ruku. Teď jste obouruční a když si tu dám třeba mapu, tak mám v jedné ruce mapu a v druhé ruce třeba dračí hlavu. Mapa teďka nezavazí, je v ruce hezky bokem a je definována klávesa, můžete si ji předefinovat na prohazování věcí v těch rukách. Taky v menu pro skin je možné si nastavit, která, jestli jste pravorucí nebo levorucí, která je vaše hlavní ruka. Podle toho se pak ta druhá ruka objevuje vlevo nebo vpravo. Další výhodu, kterou to má, dáme si kreativ. Dáme mode. O ne. Je, že například můžu mít krumpáč a můžu mít torčky. Když si dám, já se zase hodím teda do game mode 0, do survivalu, když si dám torčky do ruky a mám krumpáč, tak můžu normálně krumpat. A jelikož krumpáč nemá na pravý klik žádnou funkci, tak se na pravý klik použije ta druhá ruka. Takže můžete kopat a valit torčky, aniž byste se přehazovali ve odbaru. Jo, nefunguje to s mečem, protože meč má pravou funkci na pravé tlačítko. Takže když má meč, tak pravý klik nepostaví torčku, protože jo, pravý klik dělá s mečem obranu. To už taky má ve verzi 1.9 přestat. Obrana má být pomocí nějakých štítů, které tu zatím ještě nejsou. Takže zatím ještě pořád funguje meč. Další věc ohledně bojů je, že se objevily šípy speciální. Vezmu si luk a vezmu si některé zajímavější šípy. No, jsem udělal blbě, jdi pryč. Vezmu si jich hafo. Některé, které jsou vidět. Neviditelnost, leaping by mohl fungovat, resistance asi nic, swiftness možná bude poznat, slowness by taky mohlo být poznat. Water bottle, netuším, to asi mi dá napít, nevím. Healing, jasně, harming, poison, regeneration, klasika, strength, weakness. Tak zkusíme to takto. Nevím, jaké vlastně, dáme si zase survival, jaké to střílí šípy standardně. Jo, něco s něho valí, takže to je nějaký šíp, ale jo, vlastně to poznám, který mi ubude. Jo, ten první, aha, on to bude pořádě, takže asi předpokládám,
Jo, Potion of Slowness, teďka budu střílet. Další varianta je, že když chci střílet konkrétní šípy, tak si je můžu dát do té ruky a on pak bude přednostně střílet ty šípy, které máte v ruce. Teď by měl střílet šípy Spectral. Jo, vypadá, že mají nějaký, buď takhle mají být správně, nebo mají nějaký ještě nedořešenec. Zkusíme střelit prase šípem of Spectral. A ten způsobí, že získá obrysy, které jsou vidět i skrz bloky. Že je vidět prostě i skrz zdi. Teď zrovna rychle se chci schovat, aby byl za zdí. Aha, už to přestalo fungovat. Když mu dám druhý, tak ho asi zabiju, tak zkusíme tohle. A když teďka, já nemám žádné kostky u sebe, tak teď je dole, tak já když budu nahoře, stihnu to, než to, jo. Je vidět i skrz zdi. Když tím střelíte hráče, tak prostě bude vidět i skrz. Stejně tak tím pádem by mělo fungovat, že když si dáme teda slowness, tak ho to zpomalí a tak dále. Jsou to efekty stejné jako s poušnama vlastně. Jo, a teď by mělo být prase pomalé. Nevím, jestli to je poznat. Dá se udělat neviditelné. Zkusme, to by mělo být vidět. Teda nevidět. Akorát nevím, kolik přežije zásahu. Jo. O, zemřelo, ale je neviditelné. Bylo chvilku neviditelné, než spadlo ze skály. Pak teda je taky neviditelné, ale už i mrtvé, tak zkusíme zneviditelnit tamto. Těsně. A prase zmizelo. Nevím, jak dlouho to na něj bude účinkovat. Někde tu chrochtá. Neviditelně. Takže takhle se dá speciálně. Nevím, jak se vlastně kraftí. Jestli se kombinuje šíp s nějakým poušnem, předpokládám. To jsem zatím nevyzkoumal. Další věc, co tu je. Je tu, vezmeme to třeba po řadě, no vezmeme to tak na přeskáčku. Řepa, beetroot. Semínka, výsledný produkt a dá se z toho dělat polívka. Semínka se zasadí, roste to prý stejně jako jiné rostliny. Zkusíme to tu někde pohrabat. Jsem teď v kreativu, co? To mi asi. A jo, dovolí mi to. Jo, zasadíte si beet a prostě měla by vyrůstat ta rostlinka. Nevím, kde běžně roste, jak to funguje, co to tu je. Je to to, co si myslím, nebo to je jenom vygenerovaný skála takhle. Jo, to je skála, to není nic. Dobře. Tady je zrovna, se dívám, chrám, že? Jo. Tak jo, tak chrámy zůstaly. Dáme si světlo. Takže to je beet. Zkusíme se podívat teda a nějak to pobrat postupně. Co vím, povím, ještě spoustu věcí nevím, takže to je jenom takové první rychlé seznámení tedy s možnostmi. Jo, měla by tu být. Zkusíme lopatu, měla by se tu dát dělat cestička hliněná. Kde jsme? Pojďme někam, kde je rozumně vidět. Snad, že lopatou zkusím, tu jsem ještě neskoušel. Dáme si lopatu, dáme si survival. A pravý klik, ano, pravý klik lopatou na, jo. A máte cestu. Chodí se po ní stejně, jak se dívám, stejně. Akorát asi prostě, že si můžete takovou jako hliněnou cestičku. Asi tam nezaroste tráva, potom zpátky nevím. Tak je zajímavé, že to tak svítí. To je jako, že asi vyšlapaná. Když se ta plocha zvětšuje, tak ona bude uprostřed čím dál světlejší, se mi zdá. Jakože vyšlapané náměstíčko, nebo jak to říct. Nevím, nebo to bude zarůstat, uvidíme časem. A je to přímo, mělo by to být jako vlastně tyto lopatou vykopu asi, že? Jo, jako obyčejnou, jo, takhle vypadá. Mělo by to jít možná celitačem vyndat jako blok, cestičkový blok. Mělo by to vlastně teoreticky, pokud si dáme zase kreativ. Ne, to jsme si dali ráno, ne kreativ. Tak tu bude asi, já nevím, pad to bude. Ne, road. Taky asi ne. Ale někde v blocích by to mohlo být. To je podzol, to je dirt. A to je coarse dirt. Tak nevidím, cestičku tu nevidím zatím, jako blok. Ale prý tam snad je, nevím. Pak tu máme, jdeme dále. Jestli uvidíte nějaký zajímavý blok, tak napište, který přehlížím.
Věcičky, věcičky. Tady nic. Vím, že tu nějaké novinky byly, když tady jsem se díval. Chorus plant, chorus flower a purple block. Purple block ve variantách, jo, jako pilíř, schody i half block. Pak je tu taky endstone bricky, se dají dělat z endstoneu, z toho materiálu, ze kterého je end. Nevím taky, odkud se bere purple block, jestli se nějak raftí, nebo se dá najít pod zemí, to jsem zatím nevyskoumal. Je to prostě stavební blok. Pak tu máme ten plant, co jsem před chvílí říkal, fialový. Teď tu byl. Proč už tu není? Teď jsme se na ně dívali a zmizel. Jo, teď se to obnovilo. Ne. Nemám tu něco předepsané, kvůli čemu. Já jsem tu se díval možná tady, že jsem to. Aha, asi. Tady to bude možná. Jo, jasně. Takže chorus plant a chorus flower. Ty se nedají, myslím, položit. Ani ten, ani ten. Z toho rostou, viděl jsem obrázky, nevím zase, kde to najít, ale rostou z toho takové vysokánské, právě že jsem myslel, když jsem se díval na ten, jak jsem říkal, tady tohleto, tak nějaká podobná taková vysoká fialová věc, jakože rostlina. A myslím, že ten chorus plant, ta chorus něco, co to bylo, chorus plant a chorus flower. Aha, flower, tak to asi nedá se jíst. Myslím, že něco z toho mělo jít jíst. Dáme, zkusíme, Gamemo de, jo, survival, akorát, že teď jsem najezený, tak teď to nesním. No, uvidíme. Tak ještě jdeme dál. Takže to jsou nějaké kytky, které se dají někde najít a tohle z nich vytěžit. Tak dalšími věcmi, zajímavostmi, takže cestička zatím nezarůstá, tak asi zůstane nezarostlá, takže se dá takhle lopatou pravým klikem vyrábět cestičky, kterými si můžete vyznačit směry a trasy. To se mi docela líbí, pokud to jde. Pokud je to hliněné, ten povrch, po kterém se dá někam jít, tak se dá vyznačit vlastně vodící cesta kudy. To je docela dobré dělat nějaké značky, šipky, směry, to jde. Tak, teďka shulker. Shulker je tady ta věc, která po vás bude střílet projektily, které jsou naváděné, kterýma se moc nedá utéct, jak jsem pochopil, nebo oni po nějaké době zmizí, že jo. Ale když vás trefí, tak začnete stoupat. A problém je, že to vydrží chvilku a pak spadnete a zabijete se pravděpodobně. Já se pokusím zůstat nad vodou. Nedá se s tím nic dělat, nedá se lítat ani nic. Když postavíte dva šulkry vedle sebe, tak se dokonce budou navzájem. By se měli, viděl jsem aspoň teda, že se ubližovali navzájem. Už asi ne. Tak možná jenom v kreativu po sobě střílí. Stihnu to nad vodu, jo, stihnu. Tak snad to přežiju. Au. Takže střílí možná i po zvířatech, nebo nevím. Viděl jsem je, že střílí po sobě. Jo, trefil, přežil. Nevím, kde jsou opět šulkaři. Jsou tam schovaní v krabicích, no a už zas mám smůlu. Naváděné střely. Dá se to nějak rozbít? Aha, dá, tak jo, tak dá se tomu ubránit dokonce. A dokonce. Jo, dokonce rukou to jde rozbít. Nepotřebujete asi žádný meč. Dá se to rozbít rukou. Takže to je shulker. Otvírají se, takže zdá se, jak tam chodí to prase kolem, že by možná útočili i po zvířatech. Nebo oni jenom. Aha, oni jenom vykukují sem tam. Dobře. Tak, pak tu máme věc zvaná Endrot. Ta je někde z Endu. Dá se postavit na výšku i svisle. Mají takové particle efekty kolem sebe. A měly by svítit ve tmě. Zkusíme nějaký čas. Já teď nevím, kolik je nějaká noc. 20 tisíc? Jo. Jo, svítí. Nevím, jaký mají dosah, jak svítí. Můžeme zkusit schválně 15, 14 blok, jo, takže svítí asi jako torčka, to vypadá, že mají 14, 15 teda intenzitu světla.
opět nevím, jak se kraftí. A viděl jsem nějaké obrázky, ale to jsou obrázky z té, jakoby z toho, co má být ve verzi 1.9, takže nemusí to být nutně tady v téhle té preview verzi 15X, oni sami píšou, že tam ještě není všechno, ale viděl jsem je, že jsou v takových jakoby nových typech dungeonů snad, takové nějaké právě fialové dungeony, kde rostou tyhle věci. Já jsem v kreativu, co teďka? Jo, dobrý. Tak dáme si zase světlo. Co tu máme dále? Jo, no to právě jsem chtěl zkusit, kdyby se mi povedlo. A já už mám hlad, takže zkusíme. Našel jsem i ten Chorus Fruit. A je tu popped, čili jako nějaký rozpuklý asi nebo něco takového. A pak normální. Tak já zkusím sníst ten popped. Ne, ten nejde. A normální? Normální jde. A to by mělo... Aha, ano, náhodně vás teleportuje někam. Jo, dodá nevím kolik teda zdraví, já jsem měl teď myslím asi 2,5 mi chybělo, takže minimálně nějaké dva stehínka zdraví dodá, nebo teda zdraví, víte čeho, hladu, ale nevím, a nevím ani jak teda popt, jak vzniká popt fruit nebo podobně. No a zajdem se podívat do endu, v endu jsou změny, já teda najdu end nejdřív. A jsme v endu a hlavní, nebo hlavní, kdo ví, ale některé změny jsou ty, že některé tady z těch dobíjecích stanic jsou zamřížované. Takže se nedají trefit čipem a musí se sem vylézt, rozbít to a ručně nějak potom, samozřejmě nemůžete jednoduše zblízka, protože ono to vybuchuje, takže to bude třeba opatrně. Je tu rovnou vytvořený portál, ale jakoby neosazený, takže víte, kde vznikne portál, pravděpodobně až zabiju draka, tak tady se pak objeví portál. A mám pocit, že end docela blbne, protože tu není drak. Před chvilkou, když jsem to zkoušel, ještě než jsem začal točit, tak jsem rychle se podíval do endu v jiném vygenerovaném světě a tam drak byl. Tady, jak vidím, není. Ale zase tam ten end byl takový rozbitý, tady ten je zachovalý a je tu vidět, že ty sloupy jsou do kruhu, teda kolem toho portálu. Také by měl ve verzi 1.9 ten drak hájit čím dál zuřivěji ty zbývající sloupy. Čím méně jich zbývá, tak tím víc by je ten drak měl nějak bránit. Nevím, co si pod tím mám představit. A mám teda podezření, že tady mají být někde ty dungeony možná v endu, ty fialové, o kterých jsem se zmiňoval, že tam pak jsou ty světelné tyčky. Ale takhle asi jednoduše se nenajdou na povrchu, to bude pravděpodobně něco schovaného někde v hlubinách, což asi takhle náhodně jenom neobjevíme. A pak taky mají být kolem endu, kolem toho hlavního ostrova mají být nějaké ještě pomocné ostrůvky, ale zase opět informace z verze 1.9 nemusí být ještě tady v této verzi. Po zabití draka by se měl vytvořit nad tou obsidiánovou plošinou, která vznikne v místě, kam se teleportuju do endu, tak tam má vzniknout takový další portál, který má ovšem v sobě díru jenom 1x1, takže se do něj nedá vlézt, ale musí se do něj hodit enderperla. A ten by mě měl teleportovat právě na některý z těch okolních ostrovů podle směru, kterým do něj tu perlu hodím. Ovšem žádné okolní ostrovy tu nevidím. Buď to jsou dál, nebo ještě nejsou implementovány. Myslím si, že spíš ještě nejsou implementovány. Takže já bych chtěl se pobít s drakem, ale drak tu prostě není. A nevím, jestli když teda bych třeba se hodil do... Já jsem tam byl ale v kreativu a drak tam byl, takže to si myslím, že nesouvisí s herním módem. Takže teď jsem v survivalu a draka stále nevidět. Akorát naštvaný Andry. Hoši, teda asi umřu dřív než to stačím. Dobrá. Teď bych vám tady ještě vložil video, ve kterém vyvrátím některé věci, které jsem říkal před chvílí. To video je natočené dodatečně po tom, co jsem vlastně natočil to, co teď jste se právě dodívali, řekněme. A vrátil jsem se do jiného světa, kde teda jsem se pokoušel zabít draka. Je vidět, že drak teď střílí dokonce ohnivé koule, nejenom
nejenom teda útočí. A budu se ho snažit zabít. Zkoušel jsem otrávené šípy a ještě nějaké další šípy. Jo, teď bylo vidět, že vystřelil klasický to, co střílí Ghast, jestli se nepletu. A prostě bude chvilka bojů. A teď se drak zblázní a zůstane stát nad portálem. Takže mají tam, nevím, myslím, že tak nemá být. Padají z něho nějaké particle efekty fialové. V tom endu to rozblbne, no. Jako, jak jste viděli v předchozím ukázce, tak v jednom světě tam nebyl drak vůbec. V tomhle světě zase je to nějaké rozbořené a podivné. Když jsem se poprvé dokonce portnul tady v tomhle světě do endu, tak jsem se objevil uprostřed prázdnoty, nikde nic, žádný ostrov, pusto prázdno. Takže si vyměním teďka ještě šípy za tu druhou verzi. Drak je zase nějak podivně zablokovaný nad portálem. Mám pocit, že tady ty jsou poison, ty jsou otrávné a ty se mi zdají, že mu ubírali nejvíc, nebo víc než to první byly nějaký ten damage, nebo jak je to potion. Takže za chvilku už bude po něm snad. Tak. Jinak klasika, z draka vypadnou prostě tyhle ty, že jo, XPčka. Také by mělo jít draka znova vyrobit. Teďka, když zabijete draka, tak si ho můžete znova stvořit. V konečné verzi to má být trošku jinak, ale tady v té verzi by to mělo jít nějak tak, že složíte z jílu hlavu nebo obličej creepera, což nevím, co znamená. Takhle to je popsáno, že teda znovu vytvořit draka tady tím. A snad by to mělo fungovat tak, že ti další draci z nich padá méně potom XPček, že jenom z toho prvního jich padá hodně a nevím, jestli z každého vypadne vejce. Jestli tak jenom ne z toho prvního. A tady je vidět v koutku, teďka bylo vidět, pardon, v rožku, bylo vidět ten nový portál druh. Já se k němu ještě na konci vrátím. Nevznikl teda, teď zase pokusím hledat to, ten dungeon. Ten dungeon se teda jmenuje End City nebo Enderman City, tak nějak. A ještě se ukážeme, nakonec jsem ho našel. A ten portál tady opět, myslím si, že to mají ještě zatím všelijak nedoladěné. Já jsem četl, že ten nový druh portálu má vzniknout na tou obsidianovou deskou, kudy se hráč dostane do endu, ale tady třeba v tomhle případě vznikl někde bokem ve vzduchu, úplně zvláštně. Tak tady jsem teď objevil ten portál, to je on, je tady tak bokem, uprostřed má, zase mi piply hodinky, sakry, chtěl jsem si je předem sundat, uprostřed má zvláštní kostku kosmickou, připomíná to Tesseract z modovaného Minecraftu, a hážou se do ní enderperly. Když tam hodím enderperlu, tak tohle je přesně ten případ, pusto prázdno, nikde nic. Jsem v prázdnotě, nikde žádný ostrov, nikde žádná pevnina, jsem uprostřed endu, nikde nic. Takže nakonec jsem musel použít příkaz kill, zabít se, abych se z toho dostal. A jelikož jsem se nevyspal, vzal jsem si postel k tomu enderportálu a blbec jsem se v ní nevyspal, takže znova perly, znova házet a hledat, kde mám portál do endu. A tady máme tedy druhý pokus. A druhý pokus v tom též světě, ještě jsem udělal blbost, že jsem si nevzal ender perly, ale ender oči, nebo jak se to jmenuje, a divil jsem se, že tam je nemůžu hodit, ale po chvíli mi to došlo. A druhý pokus v tom též světě, a tentokrát mě to už teda teleportne správně, opravdu na ty cirkulárka, nebo co to je, sousedí, nebudu to řešit, hold to tam uslyšíte, nebo možná neuslyšíte, ale jsem teleportován na okolní ostrovy a tady už jsou ty rostliny. Tady mimochodem leží ty věci, kde jsem se zabil, takže evidentně byl jsem tu předtím, ale ten ostrov se nevygeneroval. A já jsem čekal i dost dlouho a prostě nevygeneroval se. Myslím si, že zase chyba. To už hold preview verze takhle bývají. A tohle jsou ty rostliny, co jsme říkali, že z nich padají ty, já teď nebudu znát ty názvy, co z nich padají to ovoce, co vás teleportuje.
vždycky se to rozpadne od té kostky, kterou rozbijete, takže když to rozbiju výš, tak zůstane ten vysoký pařez a zbytek nad tím se rozpadne, takže to chce vždycky rozbíjet asi od spoda. Stavět ty bloky nejdou, a vlastně ani oni zmizí, jak vidím, takže oni se rozpadnou, zmizí a zbyvou z toho jenom to ovoce. Jo, takhle se to celé ztratí. Takže ty okolní ostrovy Endové jsou takhle porostlé hustým lesem tady těch věcí. Asi se to hodí, že se tam dá jako jídlo, ale jelikož na ty, nevím, jestli se, asi se na ně dá doletět na ty ostrovy, taky nevím, jak se z nich dostat zpět. Lítal jsem tu a hledal jsem nějaký portál zpátky nebo něco takového a nenašel. Takže asi si to chce zapsat souřadnice, když jste na tom hlavním end ostrově a pak se odsud vrátit na základě souřadnic. Akorát, že teda vlastně normálně lítat nejde, takže musíte se prostavět cestu, asi si vystavět přes ten void z kostek. Nevím zatím ještě. A zase pokus najít ten end city. A nevím teda, jak se vrátit zpět, je to tady pokryté těmi stromy. Je to, nevím, jestli tam jde, asi tam jde zaletět ještě předtím, než zabijete draka, tak se vydat na ty ostrovy. Ty ostrovy okolní asi budou komplikovat stavbu těch různých Ender farem, protože se nedostanete dostatečně daleko od všech ostrovů, nevím, nebo možná jde jít ještě dál a nakonec se dostanete do prázdna, že ty ostrovy budou jenom kolem toho hlavního ostrova. Opět mnoho toho nevím. A tady teda se mi povedlo objevit End City. Nebo Ender City, možná pletu názvy. Takže jsem letěl a letěl a hle, podivná věž. A pojďme blíž. A to je ono. Zase viděl jsem nějaké obrázky a vypadá to, že se to generuje nějak náhodně a může to mít i složitější tvary, že to má více větví těch, že to tak jako se rozvětvuje a je tam více těch místností. Tady tedy odsud asi pochází ty fialové kameny, ten purpur. A taky tak jsem hledal vchod, jestli to má nějaký standardní, nebo se musí prokopat. A tady je vchod, který stráží, jak vidíte, dva ty věci, co po vás střílejí, ty naváděné střely, a pak se z toho člověk začne vznášet. Takže jsem to chtěl vyzkoumat, jak to tam uvnitř vypadá. Jsou tam točité schody, prázdné místnosti. Zkusil jsem si dát teda survival, abych vyzkoušel případně, jestli tam jsou nějaké potvory nebo jak to vlastně funguje. Takže vzhůru, po schodech vzhůru. Tady nikdo není. To nevím, proč tu je a co tu je. A tady je teda konec věže, kde to vypadá na pěkný parkour. Tam se budeme muset vyskákat po takových točitých jenom výstupcích. Neuměl jsem na to vylézt ze žebříku, takže jsem si nakonec pomohl kostkou. A pak hold hopsa hopsa do kruhu stále poskakovat. Nevím, jestli to třeba budou, když bych byl čistě od začátku v kreativu, jestli by to bylo víc příšer, nebo jak by to fungovalo. Ale skáču, skáču, až se blížím k vrcholku, kde, jak se ukazuje, jsou zase tady ti ustřelovači řízenými střelami. Takže rychle jsem se hodil do kreativu zbaběle. Tady teda rostou ty zářivky, odsud se dají těžit, a teda i ty purpurové kameny, jak vidíte, a i, jak se dívám, i ten endstoneové bloky, nebo jak se tomu říká. Endstoneové cihly, ne. Víte, co myslím. A jsou tu teda bedny, ve kterých je například diamant a enchantovaný meč. A je tu ty semínka z beetrootu, z té řepy. Údajně snad i ty semínka řepy vypadávají, že jsou jako vzácné, když rozbíjíte trávu. Tak jak kromě normálních semínek na obilí, tak vypadávají občas prý i semínka na tu řepu. No, takže tohle by bylo narychlo asi hlavní takové změny, na které jsem zatím přišel. Předpokládám, že jiní youtubeři znalejší udělají důkladnější potom seznámení, ale tohle jsou teda zatím první novinky, první ukázky toho, co nás čeká ve verzi 1.9.
Takže se mějte.